Ahoj, já jsem Romča. Já jsem Štěpy. A vítáme tě u dalšího dílu podcastu Úplně normální. Dneska máme pro vás takovou novinku a to, že budeme chodit do školy spolu. Budeme školáci. Ano, posunuli jsme náš vztah o další titul. Level. Level. Titul možná nebude, když to nezvládnem. Ale teď se můžeme titulovat jako spolužáci. Ano, budeme spolužáci a o tom vám dnes budeme vyprávět. A není to jediná novinka, kterou od nás uslyšíte. Často se nás ptáte, kde nás můžete potkat osobně. A nyní máte možnost. V rámci Prague Prideu nás budete moct vidět na Střeleckém ostrově 8.8. od 15 hodin, kde budeme mít live podcast. Bude to zrušo, protože my nejsme moc zvyklí mluvit takhle před lidmi, takže jsme zvědaví, jak to tam dáme. Ale těšíme se. Těšíme se a těšíme se na vás, jestli přijdete, budeme jenom rádi. Čím víc lidí, tím líp. Téma bude rodina. To je nám hodně blízký, takže si myslím, že ten čas kvalitně naplníme. Ano, a stále naplňujeme i Hero Hero, kde si nás můžete předplatit a vidět i bonusové díly, kde jsme právě nahráli naše algoritmy. Takže to znamená, že jsme si vzali naše mobily, udělali jsme nahrávání, obrazovky a komentovali jsme, co tam vlastně na nich vidíme, co tam vyhledáváme a tak. Takže bylo to velmi zajímavé, protože Ronča tam samozřejmě měl samé prasárny. No nejen já. Já trochu taky, ale víš co, ty jsi to měl horší, si myslím. To je asi nejvíc intimní, co jsme pro vás mohli udělat. Myslím, že jsme se vám velmi otevřeli, až moc mi teda přijde. Vlastně můžeme nahrát to porno, že jo? No to už skoro tak bylo. A máme ještě jednu novinku a to je, že pro vás připravujeme web, což uvidíme, kdy stihneme, ale je to v procesu. Ano, je to v procesu, web nějaký bude, ale jako samozřejmě neděláme web jenom proto, aby tam byl web, ale s tím souvisí to, že připravujeme i merch, zatím tam budou jenom nějaká trička. Takže jsem zvědavý, jak to dopadne, kdy to teda zvládneme udělat, ale doufám, že co nejdřív, protože za chvilku vlastně bude roční výročí podcastu. Přesně, je to na takovou naší oslavu. To vaše utrpení, že jste tady s rok nás museli poslouchat. My teda budeme chodit do školy. Nejdřív ještě levo komentujeme ty moje vlasy. Jo, tvoje vlasy, ano. Pro ty, co vidí video, tak Romčovi vlasy jsou trošku takové rozdivočelé, úplně, jak kdyby jel na horské dráze, ale není to horskou dráhou, ale je to tím, že jsi nechal udělat trvalou. Ano, skoro okolností jsi byl u toho. Ano, hrozně to smrdí ta trvala. Ale je to hezký. Je teď to úplně tak jako nevypadá, protože jsem si to rychle učesal, ale vypadá to hezky, když se o to víc postaram. Ano, ale ten roztok, když ti to dávali na hlavu, tak to hodně smrdí jak nějaký vajíčka. Byl jsem u svého kamaráda Petra Jirouška, kdybyste někdo chtěli, určitě bude strašně moc rád, on velmi nerad dělá trvalé, ale jistě vám udělá něco jiného, takže Petr Jiroušek. Ano, že vás oholí úplně na doraz. Spíš dělá ženy, dělá hezký účesy pro ženský. No tak ty máš teda trvalou a přijde mi, že moc nevytrvala dlouho teda. Měl jsi to víc kudrnaté. No, já nevím, jestli se mám přiznat. No se přiznej. Štěpy totiž měl kvůli práci navštívit jedno velký akvacentrum a samozřejmě jsem s ním šel i já jako podpora, takže je, jo, aby dávalo tu logiku, jestli jste viděli pravou blondýnku, tak tam bylo velký odhalení po tom, co řekla, že nesmí se umýt, ta trvalá, ale ona říkala, že byla ve sprše, ta jedna žena, která tam povídala. A přesně to se mi taky stalo. Nesmíš jít totiž potrvalý se vysprchovat, třeba vysprchovat to, mě řekl dva dny, abych to nesprchoval. No a já jsem žil hned ten další den do bazénu. No počkej, ty jsi měl taky takový geniální plán, že teda budeš jezdit na tobogánech, ale že si nenamočíš určitě hlavu, že to zvládneš. No, hned. No tak panětka po prvním tobogánu, že jo. Ale já jsem to fakt držel dlouho, podle mě. 5 minut? Ne, držel jsem to dlouho, byl jsem třeba 10 minut. No dobře, 10 minut, pak byl hnedka mokrej. Ano. No takže to máš trošku takové zvláštní teďka, ale když si to dobře načešeš, tak to vypadá dobře, si myslím. Ano. Tak. A to jsme okomentovali Romču, teď můžeme okomentovat mě, protože jestli vám připadá, že jsem rudej, tak ano, jsem rudej, protože tady je brutální vedro.
My tady musíme totiž natáčet, mít zavřený okna, zatáhlý závěsy, je léto, takže se tady kvůli vám potíme takhle ve své vlastní kůži. Ano, a potili jsme se i za lavicemi ve škole. Mhm, přesně tak. Bylo to totiž během přijímaček. Takhle, já jsem se rozhodl na začátku ledna, když jsem si dělal takový ty předsevzetí, tak jsem si řekl, no tak letos už bych to konečně mohl udělat, protože já nemám vlastně vysokou školu a hodně dlouho po ní toužím. Já jsem měl stejné nutkání. Ano, akorát mě o něm neříkal. Takže já jsem si dal přihlášku teda na vysokou školu, je to marketingová komunikace, protože to se mi bude hodit k mé práci, dělám marketingový agentuře, takže super. A hledal jsem nějaké kombinované studium, dálkový, to znamená, že tam budeme jezdit vlastně pátek a sobota pětkrát za semestr. A já jsem tu přihlášku dal taky. No ty jsi dal taky, ale než jsem mi dal já, pak jsem ti řekl, že jsem dal teda přihlášku. Já vím, že jsem o tom mluvil, jo, ale ty jsi furt jako říkal, no tak já bych možná taky. Nemůže, já jsem nevěděl, že to fakt uděláš, ty vždycky o něčem mluvíš. No a to je právě, to je moje vlastnost, já vždycky o něčem mluvím a pak to najednou všechno rychle udělám. No. No tak jako hlavně taky jsem musel počkat na to, kdy se mohly dávat přihlášky, že jo, tak. A jsem se teda nemyslel, že to právě myslíš vážně totiž. Jo, takhle. Protože já jsem totiž dával přihlášky na vysokou už před tím, třeba před 3-5 lety, tak jsem dával přihlášku, zkoušel jsem to, ale vždycky nějak to prostě nevyšlo, někdy to i vyšlo teda, tak jsem to stejně nešel studovat. Ale měl jsem tam tu iniciativu taky, chtěl jsem taky jít na vysokou. No já ji tam neměl, já jsem prostě od střední, když jsem to zkoušel během maturity, tak jsem se pak naštval a už jsem nešel. Najednou mě teda vzali vlastně na Karlovku, ale já jsem tam pak nenastoupil taky, takže tak. No, takže jsem ti řekl teda, že nastupuju na vysokou školu, ty ses teda ke mně trošku přitřel na stejný obor, ale je to super, já jsem se hnedka pro to nadchnul, protože jsem si říkal, no tak se budeme společně učit, chodit do školy, protože tak bychom spolu hodně nebyli. Když bych třeba jenom já nebo ty jezdil na ty víkendy. Nic to mě ani nedošlo. Ano. A druhá věc je to, že já jsem hledal teda nějakou státní školu, protože se mi nechtělo platit za soukromou. Protože platí vlastně to, že i když nám je více jak 26, tak máme od státu garantovaný 3 roky. Prostě placený. Zdarma. To je docela dobrý point. Ano. Spousta lidí to neví. Přesně tak, protože si myslí, že jakmile je 26, tak už prostě konec a vždycky platí. Jo, ale my jsme měli právě tu výhodu, že my jsme vlastně nezačali nikdy studovat na té vysoké škole, takže jsme si ty roky nevyčerpali, takže teďka máme prostě 3 roky na bakaláře. Ano, jediný co je, tak vlastně stát za vás neplatí sociální a zdravotní. Ano, protože jsme starý a nedostaneme ani studentský slevy, že jo. Ano, ale tak když to máme dálkově, tak stejně bychom to tak neměli, že jo, takže. Přesně tak. No a abych právě to doplnil, tak já jsem nedal nějakou školu ohledně marketingu. A jediný, co jsem našel jako státní a kombinovaný, tady jako dálkově, tak byla Univerzita Tomáše Bati ve Zlíně. Takže my prostě budeme jezdit takhle hezky z Prahy do Zlína. Ale zjistil jsem, že to vlastně dělá docela dost lidí, takže asi to není tak šílené, jak se zdá. No, ten zápis mi přišel dost šílený. Ten zápis, ano. My jsme totiž nejdřív jeli samozřejmě na přijímačky. Předtím jsme se učili dokonce na přijímačky, tak jako trošku, jo, ne, nějak jsme to nepřeháněli. Mně to přišlo, že jsme to docela přeháněli. Ne, vůbec jsme to nepřeháněli. My jsme se hodně učili, ale. Já jsem ale nakoupil různý jako knížky. A to znamená, nedalo ani přečíst všechno. Ale dalo, kdyby se to projelo krásně každý den, každý druhý den, tak bychom to dali. To ale jsi nic nepamatoval. No jo, tak pamatujeme si z toho pár věcí aspoň. Pak jsme teda šli na ty přijímačky v červnu a mě vlastně i bavilo ten proces toho učení, když jsme se jako tady učili spolu, protože to byla vlastně zase jako nějaká jiná aktivita. No hlavně já jsem teda člověk, který potřebuje si to číst nahlas, tím si to jako představuješ, ale mě to prostě slyšíš. A tím, že ty sice učil se mnou a četli jsme to nahlas, tak to pro mě je víc komfortní. Bylo by asi blbý, kdybych tady četl nahlas si to. A to by si četl venku někde. Ano, nahlas. Takže to bylo docela hezký, no. A hlavně ti to i trošku, prostě jeden řekne, hele, jdem se učit, a ten druhý, jo, vlastně jo, a vlastně se navzájem tak jako motivuješ, že jo, v tom. Je to vlastně super. Myslím si, že to asi není úplně pro všechny, že asi by někdo možná byl radši, když by spolu třeba nestudovali nebo nemuseli to dělat.
ale my prostě jsme v tomhle asi jiný, no. No. My ten čas rádi spolu trávíme. Přesně tak. Během podcastu, ve škole. Hlavně spolu nesmíme začít pracovat, protože to už by byl jako vrchol. Musíme si držet zase nějaký jako hranice, jo? Jako pracovat s tebou nechci. Uvidíme. Uvidíme, no. Je vtipný, že vlastně, když jsme začali dělat ten podcast, tak to byl takový jako zkušební projekt. A jestli jsme spolu schopni do budoucna pracovat nebo nějaký společný projekt založit. Takže jsme si vyzkoušeli, že to funguje. A teďka už se trošku bojíme toho dalšího kroku, nějaký ten společný projekt fakt jako udělat. Vidíme, třeba nás tenhle podcast přeroste. Jsem zvědavej. Ale každopádně, šli jsme teda na ty přijímačky. Ty přijímačky byly něco jako AZ quiz, protože to byly takový už obecné znalosti a odpovědi ABC. A pak tam byla druhá část, ta byla logická. No a když jsme šli na ty přijímačky, tak jsme vlastně koukali, měli jsme do toho Zlína, koukali jsme a říkali jsme si, tak tady jsou přijímačky asi na více oborů, na prezenční, každodenní a hledali jsme, kde jsou ty naše přijímačky, kde je ta naše třída a najednou jsme viděli takovou jako partu seniorů, a jsme si říkali, no tak to bude asi ono, že to je 30, dálkový. 30, jo, vím bylo. Někteří ale byli trošku i starší. Jedna paní vypadala, že si to jde udělat jako zábavu do důchodu. No nebylo to úplně nejmladší ročníky. Já to taky budu pak dělat, až budu starý. Já myslím, že to je jako něco tak je od státu na co? To neudělaný. Že můžeš podle mě taky studovat. Ne, když už odstuduješ ty 3 roky, jak máš smůlu? Podle mě nic tam bude, ne? Ne, nevím. To je plýtvání penězi. No tak jako je to plýtvání penězi, tak už jsi jako starý, jsi v důchodu. Dobře, jdeme dál. Tak aby jako stát platil. Tady... Potkali jsme tam nějaký teda. Vy mě necháš domluvit, 30... tady kontroverzní názor konečně mám. A... 30-40. Už to, že tam byli nějaký seniori, bylo jim 30-40, tím bylo. Prostě byli starý, bylo poznat, že jsme na dálkovém. Ano, studio. Ale my jsme taky staří, že jo, nám taky bude brzo 30. Takže... Ale nevypadáme jak důchodci. Tak ty chci lidi urážet, víš, že s těma lidma budem studovat, nemůžeš je sakra urážet. Ty jsi začal. Ne, tak jako, protože ty důchodci se tam nedostali, že ty nejstarší. No, ano. No a ty teďka mluvíš obecně o všech, že vypadali jak důchodci. A tak tyhle vypadali taky tak. No dobře, ale bylo tam pár jako lidí, kteří vypadali velmi mladě. Určitě mladší ano, než my. Ty, kteří tam s náma budou studovat. Přesně tak. To už nezachráníme. Ne, nezachráníme. No prostě, šli jsme tam na ty zkoušky, na ty přijímačky. Já jsem se teda s Romčou domluvil, že si sedneme vedle sebe a že prostě budeme opisovat. Nejlepší tah samozřejmě, když máte AB. Jo, jo, jo. Pak jsme zjistili samozřejmě, když jsme si sedli vedle sebe, že máme AB. A takže tím se celý ten můj jako plán krásně jako rozpadl, protože jsem chtěl mít tu jistotu, že se tam dostaneme oba. Jo? Jsem si říkal, že blbý by bylo, kdyby se tam dostal jenom jeden. Což byl jako můj původní plán, že tam půjdu sám. My jsme trošku vyspoilerovali teda, že jsme to dostali oba. No. Jo, dostali jsme se tam oba, no, abyste jako věděli. Ale takže v opisování nevyšlo a hlavně já vždycky, když chci opisovat, tak pak mám hrozný bobky z toho. A reálně pak jako neopisuju a většinou to tam úplně vyplním dobře. No. No. Opisoval jsi, nebo dělal jsi staháky na tom, na základce nebo na střední? Jo, jo, furt pořád. A kam jsi se dával? Mistr taháku jsem. A kam jsi třeba všude nějaký možně, typy? Všude možně. Jo, hodně jsem se dával do kraťas, že jsem si je tak schovával za kraťas. A když byla zima, tak... No, tak jsem si to dával mé do ruky. Do ruky. Jsem takhle pod ten, že jo. Pod rukáv. Takhle. Je tady všechno tak prozradím. No to je jedno, ale je jedno. Je to úplně, no, není to jedno. Je. Ale podle mě to není vůbec nic právě špatného. Já jsem opravdu si k tomu vždycky sednul a vždycky jsem to všechno pročítal a já jsem si dělal nejlepší taháky, já jsem tam měl úplně všechno a bylo to celý učivo, který bylo, tak jsem to dokázal dát opravdu na malej papírek, tyjo, ve velikosti nevím kolik, jo, 10 centimetrů, ani ne, možná 7 centimetrů, prostě malinký 5 centiáků, fakt malinký papírek a bylo tam úplně všechno. To je dobrý, no. Takový výcus, možná proto jsem dělal reportéra, protože jsem přesně dokázal vycucnout, co bylo potřeba. No já to měl podobně, no já jsem si jako, já neměl rád takový ty nevymakaný tahák, já když už jsem si chtěl dělat tahák, jsem ho potřeboval mít vymakaný, abych měl tu jistotu, že na to někdo nepřijde. Takže já jsem měl takovou propisku. To znal ale každý. Propisku průhlednou. U nás to znali. No u nás to neznali. U nás ty učitelky měly 4 dioptrie nebo 5, takže to je v pohodě.
A do té propisky jsem si dodal ten tahák a ono, když s tou propiskou potáčíte, tak vlastně si tam dokážete přečíst každou větu. A hlavně ta propiska vlastně jak je v tom plastu, tak to sklíčko jakoby ještě zvětšovalo, takže to byla jako lupa. Jednou jsem dokonce udělal, nebo jednou, možná víckrát, že jsem si to vlastně připravil ve Wordu, ale pak jsem zjistil, že to nemám vytištěný. Jo, že mě nefungovala doma tiskárna, to bylo ještě na základce. Tak jsem šel do ředitelny za paní sekretářku a říkal jsem mi, že tady mám flešku a že mě poslala paní učitelka, že tady máme takový jako téma, potřebujeme ho pro celou třídu udělat a máme si ho nalepit do sešitu. Tak jestli by mi to nevytiskla, tak ona mi to vytiskla. Ona byla hrozně hodná. A ty jsi pěkný hajzlík. Tak to mě důvěřovala. No. Jenom to ale prasklo. No, to jsem pak problém trošku. Jak prasklo? No, že pak tam šel kolem ředitel a ptal se, co to je. A tak vlastně jsem to nedokázal obhájit, no. No prostě to se mě nějak vyšťobral, to je jedno. Já jsem měl hodně taháky v telefonu. No my jsme nemohli mít telefony. No my taky ne, ale prostě se to dalo. My jsme nemohli mít nic na stole. No, ty to nemáš na stole. A kde máš ten mobil? Všude možně. To už prozazovat nebudu. Aha. Možnosti tam byly. No, nějaký tajnosti nemůžeš říct, jako, jak pašerák, nějaký drog. Nejlepší děcka, nejlepší, učte se, naučte se to. No a teď ta dobrá rada. No, ty taháky si dělíte. Jo. No dobrá, takže taháky nám nevyšly, toto těšení nešlo vlastně udělat, protože tam, to fakt byl AZ quiz. Ano, tam bylo hodně, no, hodně materiálu. To byly zvláštní otázky, to byly otázky od historie, politiky, až po vaření. Češtiny, až po vaření a hlavně tam byl sport, to mě hrozně naštvalo. Já vůbec nekoukám na sport, vůbec to nesleduju. Já taky. A z těch 50 otázek, to byla ta první půlka, tak tam bylo asi 4 otázky, možná 5 prostě na sport. Jako kdo já vím, jsem nějaký polský sportovec. Ale to ano, to bylo úplně, no, jakože polský sportovce a taky no. Blbosti. Jakože on asi bude známý, jenže já mám problém, že já fakt jak nesleduju sport, tak mě kolikrát unikne, že začala nějaká olympiáda, jo. Teďka o olympiádě vím jenom kvůli tomu, že se tam řešila ta olympijská kolekce. Jinak mě úplně uniká, že nějaká olympiáda má být. Ve Francii. Ve Francii, no, protože Paříži, to vím tak jenom kvůli tomu, že na storičkách se teď je tam ta Eiffelovka a jsou tam ty kruhy, že jo. No, no. Proto vím, že to je. Jinak prostě já si pletu jezdce Formule 1 s atletama a vůbec nevím, jako když mi řekneš nějaký jméno nějakého slavného sportovce, tak jako na 100% nebudu vědět. Jako naštěstí nějaký všeobecný rozlet máme, protože jsme se tam dostali, že jo? Nebo no. To jsou možná ty, které se nám možná nevydařily otázky, nevím. Asi jsme je dali dobře, ale. No hele, to mě docela těsný, jo, protože vy musíte mít v tom prvním kole, nebo v té první části, jak tam jsou ty ABC otázky, minimálně 22 bodů. A jinak se nepočítá ani ta druhá část, ta logická. Tu druhou logickou jsem měl celou až na jedno cvičení, který jsem fakt nepochopil. Ale to bylo jenom 3 body, takže z 50, takže OK. Ale já jsem se bál, jestli budu mít dostatečně bodů z té první. No. A měl jsem to docela těsný. Ty jsi měl víc bodů. Ano, já jsem byl nad polovinou. Jsem to nečekal, jsem myslel, že já budu mít víc bodů. Protože ty máš jako všeobecné znalosti, ale zase třeba nemáš úplně jako tu historii a ten český jazyk tak jako dobrý. No, ale asi znáš ty sportovce, no. Určitě. Ty mě určitě zachránili. No, takže mě fakt jako dostalo, že ty jsi vlastně byl mnohem lepší než já. Já nevím, kolikrát jsi byl 16. 17. A já až někdy 20, až 24, no hrůza prostě. Ale dobrý. Zvládli jsme to, dostali jsme se tam, pak jsme jeli ještě na zápis. Tam už jsem si připadal jak ve škole, protože už nám tam dávali přednášku, jak to tam bude probíhat celý ten rok. Takže jsem zjistil, že se tam dá hezky houpat na židli. Ty židle byly zajímavé. Taky točící se židle, to je super. Mají tam točící se židle. Houpací. Nejsou to, no nejsou to houpací, ale jsou prostě, že se točí. Je to ještě lepší. Je to ještě lepší, jsem se na tom celou dobu houpal a točil a všichni tam byli takový jako starnulí. Jo, my jsme se tam houpali. A my jsme se tam houpali spolu takhle jako na židli. No vidíme, jak to naše studium dopadne. Opravdu máme mladiství duch. Ano. Myslíte, že nám ta škola opravdu, nám jako díky ní opravdu omládneme? No nevím, že s těma lidma, jak jsme teďka popsali jako seniory. S těma lidma ne, ale je to univerzita prostě. A cítíš tam prostě to mládí tam. Je to jo, tam. Jo, jo. Jenže my když tam budeme chodit o víkendu, tak tam to mládí nebude, víš. Pátek, sobota je to. No. Tak pátek ještě od někoho chytneme. No to všichni odjíždí brzo. Vlastně v pátek se nechodí vůbec, že jo, na vysokou. No někdy jako můžeš, jo. No nemají, oni většinou mají právě, že od pondělí do čtvrtka hodně. Jak do? Jak teda? Já vím, ale jako hodně taky, já to vím vlastně. No tak uvidíme, no, tak když tak prostě, tam ještě zestárneme třeba o to víc.
Budeme se s našima spolužečkama bavit o dětech a tak, o práci. To mi nevadí. No, to je v pohodě. OK. No, co od toho čekáš teda, od té školy? No, tak asi titul, ne? Titul. Jediný, co jako čekáš, tak je titul, jo? Papírek. Přesně tak, papír. Papírek. A budeš tady mít potom to, vždycky na začátku toho podcastu, tu grafiku, jak tady máme, tak BC Roman Filip. Přesně, to je můj jako sen. Ne, určitě budu ten jeden z člověku, který si to nikam nebude dávat, protože mi to přijde hrozně trapný. A je to zajímavé, ale jenom v Česku jsme na to takhle uchylný. V cizině to vůbec vlastně takhle nefunguje, vůbec to nikdo jako moc nepoužívá. A je to vlastně spíš zvláštní, když to máš. Je to zvláštní, no, mi to vždycky přijde jako vtipný, směšný, když to někdo má a když hlavně chce, abych třeba toho člověka takhle oslovoval. Jo, no, paní magistro. Paní magistro, pane inženýre. Jako pane doktore, dobře, tam už to chápu, tam už trošku něco jako je, jo, ale jenom třeba pane bakaláři. Hrozný. A hlavně ani v soukromí to jako nebudeš používat přece, ne? Víš, jako takhle to spíš je. No, že to vlastně divný, když se s tím člověkem normálně bavíš a máš mu říkat pane inženýre nebo pane doktore. Hmm. Když seš třeba nějakém, no prostě nechápu. No. Taky jsem vlastně teďka zjistil novinku, to jsem vůbec nevěděl, že když má žena titul, tak už i když není vdaná, tak se jí nemůže říkat slečna, ale paní. To úplně překvapilo. Ano. Jsem byl v šoku. To byla jako jedna z takových informací, fakt šoké z nich, protože jsem to dlouhý roky jako nevěděl. Všeobecně. Jako třeba to, že si na tom na kabátu takový ty XK zašitý, jak tam jsou, že se tam musí stříhat. To jsem taky přišel. Je to na kabátu, pozdě. Je to i na oblecích. Na oblecích, ano. Přehled. Mě to dělala vždycky maminka. Všeobecný přehled. No dělá to maminka, protože tvoje maminka je špadlena, že jo? Takže ví. A ty to asi nevíš. No. Já to nevím. To proto jsem měl méně bodů, že jo? Protože nevím tyhle ty věci. No jo, jak to říká se, že jo? Kovářovo kobila chodí bosa. Kovářova. Kovářova kobila chodí bosa. Třeba jak je tam v tom Zlíně odnaučí plzeňštinu. Co myslíš? A naučí se tam zase to? Ještě to nenaučili. Nářečí. Když mi to nenaučili na nově, tak se mi to naučí jako ve Zlíně. To je docela paradox, ale... No tak uvidíme. Proč chceš teda na ten obor? Jo, to je takový výslech. Tady, no, jo. Jako jo, potřebuji zjistit. No, mně se to hodně líbilo. Mně se líbí, co z toho jakože budeme mít. Myslíš, že se ti to bude hodit k tvé práci? No, určitě ne. Kdyby jsi chtěl třeba založit OnlyFans, tak aspoň budeš vidět, jak dělat kampaně a propagovat to. No. Jo, tak vždycky jsem používal nějak jako marketing nebo prostě PR nebo tak, že jo. Mm-hmm. V každý teď svý práci, kde jsem dělal. Mně se to taky bude hodit. Ale já teda, když jsem si četl vlastně prospekty. Oba dva, jakoby nám to moc nepomůže. Nám to nepomůže jako pracovně, že bychom si polepšili, protože to, co ty studenti mohou dělat, ty absolventi, tak vlastně my děláme, takže my si tím vlastně nepomůžeme vůbec, ale já to chci mít prostě takhle jako potvrzený, že to jako můžu dělat opravdu, protože ne v každý práci, u každého zaměstnavatele, v každý agentuře, tak byli s tím OK, že nemám titul. Někdy jim to vadilo, někdy mě ani nepřijmuli jakoby do toho pohovoru v minulosti. Hloupé, to se ještě v téhle době děje. Jo, prostě se mi to stalo párkrát. A bylo to právě odůvodněno i tímhle. Ale to nevadí. Tak já to zkusím zařídit, teda pokud to dodělám. Ale baví mě na tom to, že se tam třeba dozvím něco nového. To doufám, že jako bude. A že si vlastně trošku zase naučím se něco učit. Protože mně přijde, že mi poslední roky hrozně změknul mozek. Jak nejsem zvyklý se... jako vzdělávat, tak, protože já se vzdělávám v tom, v čem chci. Tady vím, že budou i nějaké jako přednášky, hodiny, které vlastně by mě asi normálně tolik nezajímaly, ale rozšířím si tím obzory, že? Takže to se bude hodit. Tak to mně přijde, že já se nejvíc dokážu učit právě od doby, co jsem vyšel ze střední. Ale to já taky, ale říkám, já se učím to, co chci, takže se to učí samozřejmě líp. Jako jo, tak tohle to taky chceme nastudovat, že jo? No jo, dobře, ale mezi tím jsou i nějaké jako předměty, které úplně bych si asi taky jako normálně nepročetl a nezajímal se o ně. A jak se teda cítíš ohledně toho dojíždění a vlastně mi tam vždycky bude muset přespat aspoň jednu noc? To dojíždění zní hodně špatně a bude to hodně špatný, ačkoliv mám rád jako třeba ježdění vlakem a podobně, protože tam asi budeme jezdit vlakem nejspíš. Zatím nemáme pořád auto, ano. A na to se úplně netěším podle toho, v kolik tam budeme jezdit a prostě bude to dlouhý.
Nevím, no, asi by to bylo lepší, kdybychom to měli blíž, ale to se prostě nějak musí zmáknout. Mm-hmm. A myslíš, že to budeš jako zvládat v pohodě s prací, nebo? Jo, jo. Jakoukoliv. Myslíš, jo? Ano. Pak se i učit. Ano. Neberu to jako žádný problém. Protože ono to jako nebude, že jenom o těch víkendech, kde my tam budeme. Ano, jezdit. Je to hlavně o tom, že se budeš muset učit sám doma. Hm? No. Pohoda. Ano. No, tak jakože když si uspůsobíme ten náš čas, tak to bude pohoda. Jenže bude konec jako seriálu, Netflixu. Teďka hrajeme to na počítači. Hogwarts Legacy. Takže to musíme rychle stihnout to dohrát, než nastoupíme na tu školu, protože já bych pak na tu školu kašlal. Hrál bych počítačové hry. Je to ale hrozně malé štěrta na zeď. Prostě všechno bude absolutně v pohodě a vůbec to nebude těžké. A vůbec jako, já mám teď tolik času, že jako... Je tam úplně to krásně jako dá? No to chci vidět. Ty máš teda hodně jako silná slova. Ne. Tak... Řekneme si třeba za půl roku, až tady budeš oznamovat. No tak jsem to nedal. Já jsem měl, no tak to bude v pohodě, když to nedám, tak to nedám. Jako určitě na to se nebudu na tom lpět. A na druhou stranu jsem měl práce, kde jsem vůbec neměl svůj život. Byl jsem jenom v té práci a neměl jsem čas se ani umejt třeba. Špindíro. To bylo hrozný, to bylo fakt jako hrozný, jsem přišel, jenom jsem se takhle umyl, šel jsem spát, ráno se zbudil, prostě úplně to bylo fakt hrozný. A teď mám prostě nějak víc času. Vidíš, jak jsme úplně omládli, prostě chodíme do školy, protože teď už jsme vlastně oficiálně studenti. Hrajeme znova počítačové hry, což jsem taky dlouhý doby nedělal. Úplně tady teďka mládnem. Úplně jsme omládli. Dneska jsem byl na tom, na kreslení, jsem maloval na plátno, to jsem taky kupu let nedělal. Jsem si dneska přibyl jak na výtvarce. Co jsem ještě dělal jako v mládí a teďka nedělám. No radši nebudu říkat. No já se trošku bojím toho času, no, že nevím, jak to budu zvládat s prací. Tomu se říká time management, který velmi dobře moc neovládáš. No a vlastně tím, že to je ve Zlíně, tak Zlín je hodně specifický město. Hmm. A jak se ti pozdává Zlín? Mně se moc líbí Zlín, já jsem tam právě jel jednou natáčet reportáž. A to já jsem si říkal, jak mi tohle město mohlo uniknout. A mě bylo vtipný, že já jsem chtěl jít do Zlína taky studovat už na střední, ale furt jsem si říkal, že je hrozně daleko. Mm-hmm. Tak na druhou stranu já jsem bydlel v Plzni, takže to bylo opravdu daleko. Tak to máš o 100 kiláků míň, no. Ale furt to máš asi... Ale je to o hodinu míň, no, o hodinu a půl prostě. A už jsem prostě starý, mám úplně jinak jako ty hodnoty a všechno, prostě mám to jinak jako nastavený. A nechtěl jsem tam jít prostě, nevím, na Inter, nepřišlo mi to úplně prostě tak jako zajímavý, chtěl jsem spíš třeba do Prahy na Vysokou. Přitom ta zlínská Vysoká je jako velmi dobrá, velmi kvalitní. Takže... A velmi hezká. Ano. A přesně tam vždycky tam bylo to, co jsem právě chtěl studovat, ale do toho Zlína jsem prostě nechtěl, protože to bylo daleko, ale přesně tam bylo to, co jsem chtěl. Ten okruh se nějak jako tímhle zase nějak jako uzavírá. Já jsem z toho města nadšený, protože je úplně jiný než jiný města. Je to takovej... Mně to přijde jako... Takový český Manhattan. Boston takovej. Ano, Boston. Ty cihly všude. Ano. Továrny, trošku jako smrad těch továren občas, ale mně se líbí, jak ty továrny jako předělali a jsou tam teďka třeba jako kavárny, muzeum a tak, takže to si pak musíme ještě všechno projít, protože my jsme, jak jsme tam byli na těch přijímačkách, tak jsme tam byli vlastně 2 dny. Ten druhý den po těch přijímačkách jsme šli do zoo, tam je taky moc hezká zoo. Můžete si tam hladit rajnoky. Je to taková hezká zoo, je to takový park než zoo, bych řekl. No je to zoo, jako zvířata tam mají, je to docela nový všechno tam. Ale není na každém kroku prostě zvíře, což není, je podle mě úplně super. Ty zvířata tam, přijde mi, že mají o trošku větší výběhy než normálně, což v zoo je vždycky velký problém. Ale pak ty zvířata moc nevidíte. Ale pak je moc nevidíte právě. Takže lepší jsou týraný zvířata v menším výběhu, protože je vidíte. Super, přesně tak by to všichni řekli, ano. Přesně tak. No, takže jsme byli v té zoo a tam má vlastně takový okruh, jeden směr, což mě hrozně vyhovovalo, protože nemám rád takový ty zoo, kde nevíte, kudy máte jít. Protože to je rád takový... chodím proti směru. No a my jsme samozřejmě hnedka na začátku zjistili, že jdem proti směru celou dobu, takže nám někdy ani nefungovaly takový ty dveře do těch pavilonů, co se sami otvírají, protože jsme šli opačně. Ale dobrý, tak to je takový ten náš styl, my jdem prostě proti proudu. Ano, vlastně je to pak zajímavější, máte jiný zážitky než ostatní. No a myslíš, že vlastně to, že budeme chodit na školu, že ohrozí podcast? Ne. Proč by to mělo ohrozit? No časově, že jo. Pohoda. Pohoda. Time management. Time management, jistě. Nebojím se toho.
Tak nevím. Uvidíme, třeba tady budeš podcastovat sám, protože já nezvládám ten time management očividně. Já si nechápeš, jak mám nastavený prostě mindset, své myšlení. Mám to prostě nastavený tak, to jsem mě mohl poznat. No, povídej. Nedělám, prostě už to tak nemám. Už jsem zažil hodně špatný období, hodně těžký práce, hodně těžký zkoušky a teď už mám prostě všechno, dá se říct, ne na háku, ale prostě jsem s tím v pohodě. Ale já jsem s tím taky v pohodě, já se ničím nestresuju. Dřív bych se s tím strašně stresoval, to, co teďka dělám. Já taky. Jsem ze vším v pohodě. Ano. Jenom vím, že mi to zabere 25 hodin ze dne, takže to je ten problém. Já nevím, prostě jsem v pohodě, jsou jasný priority. Vyřešil jsem teď ten vztah, že jo, nemusím moc hledat vlastně někoho jinýho. Nemusím moc, to moc se mi tam moc nezdá. Randění je opravdu složitá věc. Náročně časová. Náročně časová. Takže si myslím, že tohle, to je jako to jsem získal 20 hodin denně, prostě. No, to jsi takhle randil, jo, tolik. Tak jako když tindruješ, když si s těma lidma píšeš. To já jsem nedělal. Tak jak chceš teda někoho najít? Mě vždycky obtěžovala se s těma lidma psát. No prostě když... To říkáš ty, který bys vypisoval celou dobu. No, protože jsi dělal nedostupnýho. Furt, tam je to štve, když někdo dělá nedostupnýho. Já jsem zvyklý, když dělám nedostupnýho já, a teď tady najednou dělá nedostupnýho někdo jiný. Tak mě to štvalo, mě to vždycky jsem jako... Jsem nedělal nedostupnýho. Ale dělal. Ne. Dělal. To vím. To je jedno. No prostě jsem s tím v pohodě. A tak sice myslím, že to je hlavně správně. Že prostě, když to nevíde samozřejmě, tak co, tak se stane, jako bude mi to možná mrzet, ale určitě jako nespadne prostě jako svět mi na hlavu. Prostě bude to v pohodě. Hmm. Já jsem taky rád, že tam chodíme takhle spolu, protože já jsem občas takový salámista, že mi je všechno jedno. A těma věcma se nestresuju většinou. A kolikrát mám vždycky chuť se třeba, když se mi opravdu nechce, což si myslím, že některé ty pátky se mi prostě ráno nebude chtít jít do toho Zlína, se na to prostě vykašlat. Takže já vím, že ty jsi takový pečlivý, takový poctivý, všechno správně, že budeš takový ten, no jako musíme tam jet, jo? Že budeš taková jako moje, takový můj buddy. Bude to napsaný v kalendáři, ne? No, že to je napsaný v kalendáři, neznamená, že tam musíš jít, že jo? No to kdo je jasný. No to není jasný. Tak je, to tak prostě je. Já když mám pocit, že se mi nechce, tak prostě nejdu. Jo, proto nechodím do fitka, protože těchto těch pocitů mám často hodně. A od té doby, co nechodíme spolu, tak do fitka nechodím, protože ty byl ten, kdo prostě tam šel. My jsme byli domluvení a já jsem počítal s tím, že se tam sejdem, že? Tak jsem tě nemohl zklamat. To asi to mojí výchovou. Mě nikdy přijde, že mě vychovával voják. No je to tak, no. Že když jsem pak třeba poznal nějaký jako vojenský rodiny, tak jsem si uvědomil, že to je moje dětství. No a moje rodiče, když jsem někam nechtěl, když měli něco domluveného, tak dělali, že jsou nemocný a takové tyhle věci, takže to mám od nich podchycený, no, nebo dělali, že nejsou doma, že jo, když někdo zvonil. I love it. To je takový velký kontrast. Jo. Ano. Přemýšlel jsi teda nad tím, kdyby se stala taková eventuální situace, že by jeden z nás přestal studovat z nějakého důvodu. Třeba já, protože mám špatný time management, nebo protože budu líný tam chodit. Už mohl nastat to, že nás tam třeba oba dva nevezme. Už tohle je jako velmi jako zajímavý a úplně super. Což říkám, jo, je to fajn, kdyby se to nestalo zase, no tak co, nevadí, svět se nezboří. Ano. A když teď prostě jeden třeba vypadne, tak bude na tom druhém, jestli tam zůstane. Tak bych tam zůstal, že jo? No. Užíval bych si studentského života se svýma seniorama. My jsme tam pak hrali bingo. My s nima budeme hrát bingo. Ty by se ovlivnil takhle a kdybych tam já zůstal, no. Tak bychom hráli třeba videohry, nebo bychom chodili chlastat, ale jako... Já bych hrál bingo. Ano, přesně tak. Jsi nikdy nehrát, to bych si jel někdy zkusit. To je dobrý na starý kolena hrát bingo. Já jsem hrál bingo, to je paradox, ale já hrál bingo a je to super. Jo, no tak vidíš, ty jsi zkušenější mohem než já. No. Takový ty paní, co jsme byli poprvé na těch ve Zlíně, jak jsme tam spali, jak jsme byli na přijímačky, tak ráno jsme je potkali v kuchyňce, protože to bylo takový jako ubytko, ale kuchyňka tam vlastně byla pro všechny, že si tam někdo mohl jako něco jako udělat. A my jsme tam přišli a jak vypadáme samozřejmě jako mladíci, tak paní si nás spletli s nějakýma brigádníkama a ptali se nás tam, jestli tam pracujeme, jestli tam pracujeme, jestli nevíme, kde je co v té kuchyni, tak my jsme samozřejmě věděli, protože jsme tam den předtím večer šmejdili. Podle mě tam oni byli taky, protože jsme tam jako našli prázdné skleničky od vína. A jo, myslím byli, si, no. Že oni to večer. Vypili. Oni ještě předtím si dávali nějaké drinčíky. No, takže ráno byli úplně ošralí, že jo, tak nevěděli.
viděli, co. Ale byly to moc milé dámy a úplně vidím, když si teďka jako je vybavím, to jsou takový ty dámy, co hrajou určitě bingo. Ano, a ano. A byly učenlivé, to se mi taky líbí. Já vůbec třeba nechápu, jak se dostali do toho Airbnbka, protože to bylo fakt těžké i pro nás. Jo, oni neviděli, jak mají zapnout konvici, no, my jsme to ukazovali. No konvici, ale my jsme pak radili nějakým mladým lidem, jak se dostat do toho Airbnbka, protože oni to taky vůbec nevěděli. Bylo to složitý. Bylo to velmi složitý, takový quest. No to jsme vlastně došli do konce, zjišťuju. Protože my tady máme ještě připravený potom díl i na to, jak se nám dařilo právě na základní škole, na střední škole, i teda v té školce, protože vím, že ty jsi měl nějakou speciální školku pro šprty. Ale to si probereme někdy příště, to tady teďka tady nebudeme takhle do toho zabíhat a zabrušovat. A pak bychom z toho museli vybrušovat. Přesně tak, můžete se těšit na tento, určitě to bude zajímavý díl, zase tady se docela budeme toho dohadovat, protože já jsem měl samozřejmě školku ve městě, Štěpa v tom jejich v uvozovkách městě, takže spíš taková jako vesnická školka. Máme tam dvě školky. No, prostě to, no, tak u nás prostě ve městě jsme jich měli třeba 100, že jo? To mě nezajímá, my máme dvě. Možná i víc. Což už je konkurence a to znamená, že tam je kvalita. Ano, přesně tak. My hlavně děkujeme, že jste nás dokázali doposlechnout až do konce. Dneska to bylo trošku složitější. Nebylo, bylo to v pohodě, jenom máme trošku různé názory. Ano, tak pro mě to bylo složitější. Mně to líbilo. Jestli chcete, tak budeme samozřejmě rádi, když nás podpoříte. Buď třeba na Hero Hero, nebo budeme aspoň rádi, když nám tady na YouTubeku zanecháte like, když nám dáte odběr, budeme rádi, když nás budete odebírat, protože nám to pomáhá. Třeba s těma algoritmama, abychom se dostávali k vícero lidem. Takže jestli se vám líbí, jaký děláme podcast, jaký jsme, tak budeme rádi, když nás takhle podpoříte a nebo nás budete sledovat na sociálních sítích. A nebo přijdete toho 8.8. na ten Střelecký ostrov od 15 hodin. Ano. Poslechnou si nás živě. Protože to je velký rozdíl, jo, to vám řeknu ještě, než tady skončíme, pardon, na to protahuju. Ale já tady hodně stříhám, takže potom reálně naživo bude hodně poznat, jak ve skutečnosti hodně blbě mluvíme. Přesně tak, takže 8.8. v 15 hodin na Střeleckém ostrově a určitě bude čas se s náma pak vidět, pokecat, třeba se vyfotit. Budeme samozřejmě rádi. Ano, můžeme si tam dát takovou soutěž, budete nám dělat čárky na papír, když řekneme jakože, jako, prostě a takovýhle tyhle slova, protože to já vystříhávám. Přesně. Tak jo, moc děkujeme a mějte se krásně, uvidíme se příště, ahoj. Nebo uslyšíme, ahoj.